Osud tvrdou pěstí, znáte ten text? Ničí lidské štěstí, ničí i ten a tak dále, jo? Tak pojedem, jo? Tak bude dobrý. No, ty slova jsou přesně tak. Chytit se té hudby, to je jako nejhorší se chytit té hudby. No. Františku, vaše písnička Niagara. Už jste někdy byl u Niagary? No, Niagara je v Americe a v Kanadě. A byl jste tam někdy? Ne, tam jsem nebyl, nikdy jsem tam nebyl, nikdy kde jste, v životě. Kde jste byl nejdál? No, nejdál jsem byl na Balatonu dvakrát. A... Kde žijete v současné no, době? No, já teďko bydlím tady v Praze, tady na Praze 4, na Novorosské, jo, prostě. Ano. A jinak jezdím do jižních Čech, do malé vesnice, prostě do... Na Táborsku, tam jsem se narodil, jo. A Františku, prostě... a tady v Praze bydlíte, kde máte domeček, nebo bydlíte? Ne, já bydlím prostě na Novodvorské, na té hotelové ubytovně. Aha, takový ten mužský dům. No, počkejte, tak tam bydlí samý muži. Je tam bydlí samý mužský. Je tam nějaká tam zábava? V domě ne, v domě zábava není. Tam je kulturní dům a tam se pořádají zábavy. A nebo jsou jinde v Praze zábavy taky. Ne. Tam, že jo. Františku, a jak to od těch, jak to vydržíte? Já chodím rád na dechovku. Takhle. Na dechovku. No, jedině na dechovku. Jak to vydržíte? Chodím třeba na dopravní podniky, ano. Na dechovku, nebo tamhle na tu, jak se to tam jmenuje. Já nechodím tam, kde chodí samý mladí. Na nějakou diskotéku, to já nechodím. Tam už vás nenajdu. Na dechovku, jedině dechovku. Uh-huh. A Františku, ještě bych se vrátila k tomu domu, kde bydlíte. Když tam nemáte kolem sebe žádné ženy, vaříte si tam třeba? No, můžete si. Dneska chlapci musí umět uvařit taky, ne? A co no, jaký mužský jídlo se tam tak nejvíc vaří večer? Každý chlap si musí něco udělat tedy, jak se říká. Ano. A co si děláte vy? Co si děláte, to mě přivádíte, co si děláte? No tak přes den si někde něco dám teplý, jo. Ano. Přes den si dát někde teplý oběd nebo něco. A večer už držíte dietu. A večer už si může dát co, ne? Jasný. Večer si třeba můžete ohřát párek, nebo třeba namazat chleba si můžete. Ano. Na to sír a... No a pivo k tomu a jste na večeřena. Já to zkusím. Ale hlavně jedno teplý jídlo denně. Určitě, to je zdravý, teplý že jo? Teplý jídlo denně, polívka musí být denně, že jo? To se říká, polívka je grunt, se říká grunt, ne? To musí být. Vy jste takový, jak je vidět, vy docela se zajímáte asi o zdravou výživu, že jo? No zdravou výživu, co? To jo, no. Sport. No, sport. Sport. Nejmilejší sport, který provozuju, je plavání. Ano. To je nejmilejší můj sport a to už dělám 30 roků a chodím prostě na plavecký stadion do Podolí, jo, kde si utužuju svý zdraví. Chodíte i v zimě? I v zimě a chodím ven na bazén plavat. Mm-hmm. Udělám třeba 20 bazénů, kolik i 30 bazénů udělám. Tolik? No, jo. Já jsem nikdy nekouřil a kouřit nikdy nebudu. Mm-hmm. Poněvadž, kdybych kouřil, tak už bych tu možná dneska nebyl. A to kouřil, je dobře, no, že jste tady právě dneska. Františku, ale... já bych se ještě vrátila do toho bazénu s váma. No. Jo, do bazénu, tam byste asi nešel. Ven byste asi nešel do bazénu.
Že zima. Tam byste nešla. Já jsem taky otužila, ale samozřejmě vy budete určitě víc. Ale mě tak zajímá, když už tolik let chodíte do toho bazénu. 30 roků tam chodím. 30 roků chodím do podu. 30 roků. Bazény. Na bazén se chodí společně, tam je každý v plavkách. No samozřejmě. A jsou tam takhle ještě, když jste do tohohle jako zajela, ano. Tak tam je společná sauna, je tam pánská šatna, společná, tedy, jak bych to řekl, společná a pánská sauna je tam. A když tam chodíte do sauny, chodíte do společné nebo ne? Ne, já chodím do té pánské sauny, do pánské sauny, zásadně. A ano. Možná, že takhle, už tam chodím leta. 30 let. Tamhle jako pana Trávnička? Jako Trávnička. Už jste ho tam potkal? Nepotkal jsem ho tam, ale to jsou tam ty šatnářky, jo? Ano. Tak ty ho moc dobře znají. Aha. Ty šatnářky, ty ho moc dobře znají, pana Trávnička. To je pravda. Do sauny, že chodím. Do společné. No, to nevím, jestli do společné, nevím. Tak se ho zeptám. Františku, ještě, aby jsme teda od toho sportu odskočili k vaší profesi. Já vám to řeknu po pořadě. Ne, počkejte, to zase. Já jsem se vyučil zedníkem, dělal jsem to do vojny, než jsem nastoupil vojenskou službu, jo. No, přišel jsem z vojny a byl nábor tenkrát na uhlí a na Jáchymov a na Příbram, jo. Tak jsem se přihlásil kvůli Příbrami na brigádu. Podepsal jsem to na rok, no a vydržel jsem tam 14 roku 9 měsíců, pak nás vyházeli ze zdravotních důvodů, všecky, jo. No a pak jsem dělal tady v Praze, u pražských pekáren a mlýnů jsem dělal. To je práce, nakládat vagon, tohleto 70 ty, takže jsem se nadělal za celý život dost. Dobře, Františku. Ale jinak takhle, abych vám ještě, já už jsem od 50 v důchodu, pač my, co jsme byli 10 roků na Uranu, na Příbrami, tak jsme šli všichni, 50 letech do důchodu. Ano, ale zase máte čas na to, abyste plaval 30 bazénů, to je docela výhoda. No, ale Františku... Mě stačí 20, oni, to už 20 mi stačí. Podívejte se, mě je vás líto v tom, že nemáte vedle sebe žádnou ženu. Teď vás vidí miliony divaček, kdyby byl takový malý inzerát, jak byste se popsal dvěma slovy. Jaký jste? No, tohle na to je těžký odpovídat, na tohleto. Co? Jaký myslíte? No, jste těžký. Veselý člověk. No veselý. Jo. No proč bych měl být smutný? No tak a proč? A dokážete se taky někdy rozlobit? No, ani ne. Ani ne celkem. U ženy byste všechno toleroval? No, taky všecko ne. Taky všecko ne. Kdyby to toleroval, tak by, víte, co se říká? To by byl ten chlap pod pantoflem, se říká. A to nechcete být. František Krám, děkujeme. No. Budeme bodovat, Roberte. Bodujeme tajně. Děkuji. Máte něco, co byste dodal k tomuto výkonu? To bych o tom moc mluvil potom. Mluvil byste dlouho? Mluvil bych samostatný pořad o pánovi. Já teda jsem hrozně šťastný, že z takového pořadu se pomalinku stává show. A to, co tady předvedl František Krám, tak to pro mě je opravdu show číslo 1. Aspoň pro dnešní den teda. A navíc mě připomíná strašně Pepu Šebánka, což je herec, který hraje Homolku. Se jednoznačně já jsem někam viděl, akorát dávali teďka díl nějaký, jak se tam hádají s Husákem, že jdou na ten fotbal, prostě dokonalý. Já za showmana a za Niagara mám 7, prostě bez debaty. Je to člověk v pohodě, nestydí se, i když měl trošičku trému, když zpíval. A je hodně ve vodě taky. A je hodně ve vodě, v pohodě, což ve vodě. Já mám strašně ráda, protože jsem taky závodně plavala a já taky bez debat dávám 7. Tak mě pan František naprosto dostal, akorát bych navrhoval, jestli by se ta písnička v jeho podání nemohla jmenovat Balaton. A jinak vzhledem tomu, že jsem taky trampoval za mladá, dokonce mi v partě říkali sitting bull, což je sedící bík v překladu, když jsem jezdil na kocábu a pan František mě dostal svým životním přístupem, to znamená, že abych to trochu roztrhal, tak já dávám 6, ale neskutečně jsem se pobavil a ještě jednou mu gratuluju. Za 6 bodů. František Krám, prozatím 20 bodů.